Takže tady díva s tímto zdravím dalšího videa, tentokrát opět zahrají The Elder Scrolls 5 Skyrim pro synchronizaci. Yo! A dneska natáčím s novým stativem, což je úžasné, konečně jsem upustil od Izolepy. Izolepa je super, spraví všechno a taky slepí všechno, protože od toho právě Izolepu máme v každé dobré samoobsluze. A to mi připomnělo občanského Joudu, kterého jsem včera sledoval. To byste koukali. No, to nevadí, to byste koukali, kdybyste měli televizi, kdyby ji nemáte. Myslíte si, že máte? Už ji nemáte. Dobráte. Já si myslím, že už bychom to ale nemuseli nějak moc rozvádět. Vítám vás tady opět v mém Let's Play. A ano, samozřejmě, teď jsem trošku někoho napodobil, ale necháme to. A vrkneme se, co máme za úkol, protože to nevádu. A máme jít vlastně do toho větrného žlebu, pozbírat ty knížečky, nebo u větrného žlebu, co já vlastně vím, důležité je, že tam máme jít. Počkat, není to ta pevnost s mágama? Doufám, že ano. Ne, doufám, že ne. Doufám, že máme nějaké lektvary, doufám, že ano. Nebo že doufám, že ne. Doufám, že ano, nebo že by se mi chtěl jít nakupovat. Já nakupování zbožňuju. Taky máte rádi nakupování je super. Problém je, když přijdou na to, že nemáte peníze, to už. Já mám krásnou čelenku, to jsem si asi trošku, jo, já jsem vlastně nakupoval offscreen, abyste viděli, já jsem tak trošku offscreenoval, ale jenom trošičku. Důležitý je, že máme konečně nějaký lektvary a tak, počkat, s vámi kluci nemluvím, kolik mám peněz? 2000 necelý, no tak to je v dnešní době docela málo, za chvilku se za to nekoupí ani, vy se mnou nemluvíte, okej, okay, už se mnou promluvili, omlouvám se, hoď jsme s ním prostě museli mluvit, jsou děsně neodbitný, to byste koukali, no, za 2000 to už dneska koupíte skoro ani rohlík. Ale Nutellu jo, Nutellu ještě jo, ta se drží, Nutella se drží, nevím si to za co, za víčko se drží a pevně se drží, ta jen tak nesleze, z oblečení hlavně, bacha na to, a z tváře, musí vám to slízat takový ty, faninky a fanoušci, já bych teda radši faninky, dobře, ale nic proti fanouškům, když budu spát, tak to nepoznám, ne, takhle. Pod mě to ani nepoznám, ale to je jedno. Mě napadlo něco, nápad na další sketchbox. Myslím, vůbec se nesouvisí s tajtím, ale napadlo mě to. Oh, dobrý. Dobře, dáme se teda tam. Já osobně se myslím, ještě ve větrném žlebu tady nebyl. Aha, že ono je to tadyhle. Teda aspoň tuším. Počkat, mrknu ještě jedno na to. Jo, pohaslá pevnost. Takže to vlastně vůbec není u větrného žlebu, ale ve skutečnosti, já se tam můžu když taky přesunout, ale to já nechci, protože moc dobře vím, kde tohle je. Je to v podstatě kousek odtud a když si tady koupíme koně, tak tam můžeme víceméně za chviličku, takže to bychom mohli dát. Akorát po cestě jsou vlci, což může být maličko problém, minimálně pro toho koníčka, ale tak my jim ujedeme. Takže takhle se profesionálně kupují koně. Bacha na to, zalezete. Oh, teď vás nikdo nevidí, dáte Ečko a vydá, koupili jste si koně, ještě že nevylepšili tu umělou inteligenci za tu dobu, co jsem tady nehrál, to byste koukali, jaký by to byl potom problém, doufám, že nahrám, protože pokud nenahrávám, tak to znamená, že nenahrávám a jsem pěkný vůl, právě díky tomu nahrávám, protože jsem hroznej vůl a právě na tom mám založený svůj kanál, ne, omlouvám se, neměl bych urážet sám seba, neměl bych urážet sám seba, Stiana, Faust. Jak by měl křestní jméno, to mi musíš říct, jaké měl křestní jméno. Nevadí. Svůj kanál mám založený na tom, co mám tady. A že tam toho zrovna moc není. Takže ty základy nejsou zrovna pevné, ale i tak věřím, že se daleko dostaneme. Hopity hop! No, to byl teda opožděný skok. Hopity hop, skok až potom, no to nevadí. A slípka, tu jsem zkoušel zabít, já jsem totiž začal hrát Skyrim tak trošičku jako je. Za svou postavu zvlášť, to jsem vám už zmiňoval, myslím, minule. A doufám, že tohle je ta postava, se kterou natáčíme. Jo, to jo. A tak trošičku jsem zabil slepici, no a najednou prostě zatkněte ho a vidíte ho kolčováka. Kolčavák, kolčava. To je takové zvířátko, ale lepší je medojet. Já jsem si včera nemohl vzpomenout na to, jak on... Počkat, tam už jeden kůň je. Sakra, nenechal, já jsem ho tady minule. Jaký to je kůň? Co to víš koní? Koho to papáš? Ukáž? Koho papáš? Uka... Ne. Uka? Koho... Bandita psanec. Jenom 5 zlatek, to není moc velký. Dobře, koníčku, běž si domů, stejně jsem tě neměl rád, ale tenhle kuň už je můj. Jej, hustý, super, konečně. Jo, jinak, zase jsem tady dal takovou malou motivaci, mám tady jídlo, takhle, tady mám hrášek, no, a mám tady jídlo a jsem hrozně, já musím vlastně, nebudu ho vracet, protože to je nechutný. Ale, no, já dělám i nechutnější věci, ale nebudu ho vracet před kamerou, ani zvracet před kamerou. Ale teď už by to šlo. Dobře, nevadí. Ne, až vypnu kameru, teda až vypnu telefon, až spadne stativ. Jo. Až naprší a spadne. Přesně tak.
Dobře, jo, a pokud teda vím, tak je to tamhle u toho mostu. Já osobně jsem si, že jak jsou ty vlci nenápadný, všímáte si, já jsem si zvýšil dohled. Tyhle jste krásný koníček, tohle, to, takový chlupaný. Dobře, a tamhle nahoře jsou zlobři někde tam, aspoň myslím, a zajíček, já jsem si to takhle jednou chtěl obejít, abych samozřejmě nepotkal ty vlky a tamhle dole ty bandity a takový. Omlouvám se, pokud nám trochu klesají FPS, ale já myslím, že to není zase tak hrozný. To je asi tím spíš jak ten kundrnca. Asi to bude dělat. Počkat, já musím realisticky se pohybovat k tomu. Jo, počkat, musíme. Dobrý. To bychom mohli udržet, dokud jedeme na koni. Doufám, že nám to nezapomenu za 2 minuty. A co pak za 2 minuty, to bych byl ještě dobrý, tyjo, to budu mít tvůj trénovaný jižďový svaly. Jo, doufám, že jako mi vydrží ta synchronizace s tím koním, abych potom tady nedělal kluc to. Jo, doufám, že ne, ty jako je hard rock, ty jako je metal. Hej, jedeme na koni, jedu na koni, žabak jede na koni, aha. Aha, žabak jede na koni, aha, aha, a Bender je bůh, žabak jede na koni, aha. Aha, jo, dobře, a tady pokud teda vím, tak tady by to mělo být, aspoň minimálně myslím, pokud to není tohleto, tak jsem teda, není to tohleto, tak to jsem teda v háji, dobře, tak jak to tak vypadá, tak budeme muset jít úplně jinudy, ou, oh, dáme tamhle, a Rudolf Jelínek nám tamhle radí, takže dobrý, Rudolf Jelínek poradí vždycky dobře, teda jako většinou, takhle, nesmíte, pokud někde stojí Rudolf, René, třeba taky, ale hlavně ten, to jsou kraby nějaký, hnedka bych se dal suši, se proměníš v kámen, co? Ah, jako jít kouzla, ne, počkej, ty jsi proměnil na chvilku v kámen, ale teď mě chceš sežrat. Krab taky rád suší, ale já nejsem rybička, já nejsem kdejaká ryba, aby si na mě každý krab mohl dovolit. Ne, ať jsem to, sakra, ten hrášek mi to sabotuje. Ale fakt. Dobře, tak tohle to bylo trochu cílený, ale uznejte, je to trošku vtipný. Akorát tam musím dát nějakou delší odezvu. Jo, já to stmavím, to bude epický. O, počkat, my se blížíme k nějakému dračímu kněžímu, vidíte nahoře toho dráčka? Jo, tak to je přesně, vy byste to měli vidět tady. Protože já otáčím webko, aby jsme si rozuměli, abych koukal na obrazovku a bylo to takové zblíženější. No to nevadí, dobře, jdeme tudyma. Tak já doufám, že se už blížíme aspoň trošičku. Jo, počkat, kde jsme? Jsme? Jo, dobrý, už jsem psal, že jsme někde vlevo, protože jsem tam viděl nějakou šipku, Dobře. Tak teď by to chtělo uložit si to, a to já jsem hodně zvyklý ukládat to, protože jak jsem to... Je tam nějaký nekromancer. Tak to musíme dobít teda. Dobře, koni, pust mě, zůstaň hlavně tady. Koni, prosím tě, stoj, le parking here, Steinen. Ani německy to neumí. Steinen, to je super německý slovo. Musíte dát do každé věty, pak už je to německy. Vypadá to, že tamhle ten Eschus mě viděl. To je nová nadávka Eschus. Tamhle ten Eschus mě viděl. To je dobrá nadávka Citrone. To je dobrá, ne, to jsem nechtěl. Já jsem si teď chtěl zkontrolovat, co mám na pravé ruce. A mám mágovou lucernu a to je špatně, protože já co? Já nezabijím mágovou lucernu, protože lucernou se nezabijí, lucernou se mlátí, ale nezabijí, protože nabíjení už je trestné za to mlácení. Počkat, nejdřív tu lucernu jste zasnul, potom vás neuvidí a už to není trestný. Jo, takhle to funguje dneska, takhle to funguje. Počkat, já jsem si dal na ty plameny, že? Aha, žabák jde na koni. Počkat, zvolil jsem si to taky vůbec, nezvolil. Už jo, nevadí. Tak to bylo ještě víc nechutný, to, co jsem teďka udělal. Dobře, tak teďka zkusíme zjistit, kde je ten Eschus. A tady je Eschus, pane Eschus, ha, používáte ve svůj hůl. To, wow, viděli jste to. Wow, a docela jsem si jako vyplýtval. No to nevadí, tohle bereme, to je hodně cenný, tyjo, tak ještě aspoň jednoho Eschusáka. Co je, máš nějaký problém, ha, máš nějaký problém, už v pohodě. Myslíš, ano, přesně tak, Eschusáku, přijít sem byla obrovská chyba, kde tě mám, ty chlape. No pa, jo, tamhle seš nahoře, počkej, už jsi pro tebe, teďka nabiju svůj hůl a pff. No tak, jo, tak to si teda vychytal, tohle co, spálím tě na uhel, ty potvoráku, a teďka tě ubleskuju. Ho, jo počkat, ty seš potvorák, ty máš víc životu, ty seš potvorák, nějaký léčení, tady máme, lektor léčení, ho, dobrý, no, wow, takhle se ani musí, takhle se, počkat, ne, sakra, já si to úplně vypiju, tu hůlku moji, ještě že, počkat, já se musím naučit sbírat mléčný kameny, no mléčný kamen, nevím jestli existuje, ale pokud jo, můžete mi to napsat, mléčný kámen, nějaká nová chemická, cosi, trhavina. Ježvara, už po mě střílej, to je Eschusák, počkat Eschusáku, počkej, pojď, dej nám to, zemři ty potvoro, nebo tě usmažím, usmaž se, nebo tě usmažím, ty potvoráku, ne, nejdi pryč, Eschus,
Ne, ještě jednou, ještě, ne, schovaj tu dýku, napadlo se zbraní, zemřeš. Dobře, kde je ten druhý Ešusand? Jo, ty nejseš Ešusand, ty seš Ešusanda, Ešusandak, ještě tě trefíme, Ešusando. A, zemři. Jo, super, tato schytala, takhle se musí na ženský. A teď zaplaci a odtáhnou do jeskyně, jej. Takhle se ani musí. Jo, tak ten díl je super, jo, a potom mám nížu, jej, super. Dobře, a teď nejdeme ještě dolů, ale jdeme vybrat toho Ešusáka, protože to byl nějaký mák ohně, učedník mága ohně, ohnivý kruh, jako v gotiku, jo, to byl něco, byl mi dej, radší jazyk, no nevím, jestli bych tím letím chtěl zrovna mělnit a v mělníku potravu. Dobře, vybereme jim to tady, to je důležitý, když jsme jim to nevybrali, tak bychom byli hloupí a já nechci být hloupý, protože hloupý člověk nemůže vést YouTube kanál, teda bacha na to, jsou jasné případy, že ano, ale ne. Věřte mi, moc dlouho ne. Věřte mi, jsem si tím naprosto jisto jistý. Kryso jistý, naprosto úplně štikory jistý bych normálně řekl, ale to bych připomněl staré hlášky. A, mrtvá slípka, konečně slepice, Bůh mě vyslyšel a daroval mi tu slípku, co jsem zabil úplně v jiným saveu. Ale tomu neříkejte, protože by to potom znamenalo, že to bylo nefér a vymlátil by jí ze mě. Však já ho znám, a nebojte se, pokud jste křesťani, rád bych vás tímto upozornil, že já nejsem naprostý ateista a rozhodně jsem nemyslel toho vašeho boha. Jelikož však uznáváte, že je jenom jeden bůh, tak jsem vlastně nemyslel boha a bůh je vlastně můj přítel, já svému příteli říkám bůh, to je vlastně jeho přezdívka. Dobře, já si myslím, že jsme si to všechno ujasnili a už proti sobě naprosto nic nemáme. A pokud ano, račte to projevit hozením vaší židle. Problém je, že pak nebudete mít na čem sedět, takže si to dobře rozmyslete, jestli chcete projevit svůj názor. A přesně tak funguje. Je naše česká politika. Dobře si to rozmyslete, ale ale ve videích můžete říkat názor, ale je to můj individuální, sugestivní blablabla názor. Dobře, ještě tohle jim vybereme. O, tohle mi nic nedá, tohle mi dá. Ta komoda mi taky dá, tam mi dá, je tam něco hornické, to ne, no, se to asi uložilo samo, ale pro jistotu, však my se známe, citrone, však my se známe. Co pak to tady je? Nějaká voda vám tady blbne. To volejte Jardu instalatéra, já nejsem žádný rapper, já jsem Jarda, a Korbel. Jarda Korbel, panečku, Jarda Korbel, tak se ve... Já rád tleskám. Jej, krade tlesky, jej, krade tlesky, jej. Jo, to dneska to je... Bacha past. Ha, co pak? To mi zase připomnělo Homera. Tati, stojíš v čele veliké společnosti. Máš pravdu, Lízo. Párte, dej tam dva ořechy. Počkat, tady je další. Další subionožec. Tady někde je. Ale kde? Uložil jsem si to. A, testovací subjekt. Do... A do prčic, který chlap má sakra na tyhle osminový potvor. A, jste v elektrice, co? A to jste moc... Jak to? Ty potvoro, ty máš gumový podrážky, nebo co je to na tebe nepůsobí? Zemři. Bereme tohle, co hele, si z toho pavouka měl rád, mám pro tebe dobrou zprávu. Udělali jsme si z toho takovou pečenou pochoutku. Hele kámo, vylez ty eunuchu. To se mi nelíbí, vylez ty eunuchu. Schoř a schoř. Nebo uvidíš. Dobití zbraně, nepotřebuji dobíjet zbraň. Počkat, potřebuji dobíjet zbraň, tak počkej chvilku. Dobře, čím se to dobíjí? Téčko. A mám drobný kámen, tak aspoň, že tak tohle se docela často dobije, tak to tak vypadá, ale za to je docela silná hu. Ježiši Maria, on se nám tam bugnul. No tak to potom jde vyřešit jenom jediným možným způsobem. Ale kterým, abych tě trošičku ponížil, vezmu si na tebe tohleto. Segni sek, ty potvoro, sakra bodu, že zase naživu. Ne, rozsekám tě jako čuníka. Jakože čuníka jsem nikdy nerosekal, ale i tak tě rozsekám, jako bych rozsekal čuníka, kdyby mě naštval, kdyby mě třeba ukradl čepici, kterou nenosím. To by potom koukal, panečku, čuník jeden. Ale jinak nemám nic proti čuníkům, čuníci jsou super, víte, čuník jeden můj kamarád, já mu dávám takovou přezdívku, chápeme se? Já si myslím, že se chápeme. No, řekno to s ním, já jsem takový kanibal, Hannibal byl borec náhodou, akorát to Kartágo potom docela schytalo. Chudá Kartágo, oni to tam vysolili až do základu, jakože nevím, jestli vůbec mělo Kartágo nějaký základy. Třeba se jednou rozpadne, protože nemělo dobrý základy, ale důležitý je, že máme, my jsme skoro mrtví. Okej, ham. Klídek! Klid! Uklidníme se! Dobře! Klídek! Posílení zdraví! A to by nám mohlo pomoct, to by nám mohlo pomoct. Dobře. Ale co musím udělat teď? Ba! Dobře, to jsme vychytali. A, zemři! A,
Jo, super, ale chce to lektvary najít, ale dobrý. Oh, pařád v ranici, i ty jeden úchyle, i ty jeden úchyle. Dobře, no máš to tady teda, no páčku. Tak, to ne. Schoř a schoř, ne, počkej, já se na tebe vezmu hůl, ty seš hrozná potvora. Prsten, ten si nebudu brát teďka, tohle si taky nebudu brát, počkej, já nechci oblečení, já tě přece nebudu mlátit botama. A bylo by to pro tebe dost ponižující, co myslíš? A, zemři ty potvoro, tady tam máš jedovatý šipky, pojď sem, pojď blíž, ha, už jsi skoro mrtvý, zase vychytal, ha! Jej, super, takovouhle náladu bych měl mít vždycky, že o tom tak přemýšlím, to by bylo super, ty díly by mě potom daleko, vás by víc bavili, mě by bavili, protože já na ně musím koukat po editaci, ne, že bych nechtěl, ale tak, nechci, aby, jako musím vám říct, že musím, protože mu by to vypadalo blbě, kdybych řekl, že své videa sleduju já, chápeme se, ono, on se to nezdá, ale ono všechny ty shlednutí, jaký můžu mít kvůli sobě, když dáte video neveřejně a koukáte ani, tak on vám to počítá shlednutí a to už je potom něco, bereme, to potom prodáme, tyjo panečku, já dovedu zpeněžit. Kdo tam promluvil? Jo, to byl ještě, jo, to se mi buchlo, tak to jo, ty, ale bacha na ty šipky, bacha na šípek, šípek je zrádný, šípek je nebezpečný, a ještě něco, nevadí, lepší Rudolf Jelínek, pamatujte si to, dobře, obejít, ha, takhle se obchází profesionálně, prostě spustíte a jdete, tohle bereme, tohle, jo, tohle taky, jo, to byl nějaký hrozný, dobrý, no ale on sám to trošku seklo, doufujeme, že na nás počká, tam dole je nějaký věznění. Nějaký vězňověznění. Ha? Ha, je tu někdo? Pážene, zad vám nevadí, že vám nekoukám do očí. Počkat! Někdo tu přece jenom je! A má stejné, nemá stejné oblečení jako já. A to je, ať počkej chvilku, já to vypáčím, já jsem na to takový mistr sister. Počkej. Kudy má? Kde? Kde se to páčí? A tady se dal, ne! Ej, ty mistr sister! Odemknul zámek. OK, super, takže, jsi se mnou. Ježiši Maria. Ježiši Maria! Zůstaň si tam, ty potvora! Ježiši Maria, od! Kdo tě s tou klikou naučil zacházet? Ty potravo! Já jsem taky upír, jenom o tom nevíš. Dobře, ale abych jí dal. Doufám teďka, že mě nezabijou, když ji osvobodím v obě. No co, jsem dobrý člověk, osvobodím mi upíra, pokud jste upír, vidíte, já jsem prostě dobrý člověk, nechám se klidně i sežrat jenom proto, abych vás osvobodil a mohli jste dále pudovat své pudy a trénovat své pudy a prdět. Jo, to jsem chtěl říct, ale pšt, ekologové by mě za to zaprděli úplně. Klid. Dobře, zatím po mně nejdou. Jo, oni utíkaj, potvory, a k čemu je tohle? Jo, oni mi takhle pomůžou, potvory! Jo, tak to jo, zemři! Ne, zemři, dveře! Haha! A teď pryč. Budeme jen poslouchat. Ten ledovej mák na tom je docela blbě. Haha! Okej, okay, se mi povedlo. Dobře, je tu ještě nějaký... Jo, tady je ještě chudášek, malinka, chudinka, chuděra, já si potom vezmu, já si koupím takovej ten. Jde co, tady já totiž datadisk Heartfire a pomocí tohoto datadisku si jde koupit Doom. Proto vlastně plníme tady ty úkoly všechny, jenom kvůli tomu, aby jsme získali prachy a mohli jsme si pořídit ten Doom a voženice a takový. A voženice tady mimochodem v této řadě. A dokonce se jde i vdát, pokud chcete, ale jako to vám moc nedoporučuju, protože takový to vdávání, potom musíte přímo přijmout někoho jiného, já bych se třeba nechtěl jmenovat Pacovský. Nechtěl bych se jmenovat Pacovský, bych vážně nechtěl. Ty jsi Malia, ty jsi taky upír, jste všichni se mnou, doufám, jestli se na mě potom spiknete, tak vás nemám rád, to by bylo špatné. Jo, upíři, nová móda, úplně přímo od Louis Vuittona, ne, Louis Dejona, no to nevadí, jdeme tu nima. Ok, ještě tebe vyberu, upíří prach, to je na neviditelnost, pokud si dobře pamatuju. To je jenom vlkenzímo, nic víc tady nemáte. Dobře, kudy ke knížkám? Ke kněžkám tudy má, tak to bude ještě vzdálený. Já mám dojem, že to za chvilku utneme, jestli nemáte nic proti, jakože máte, ale to nevadí, mi to stejně utneme, ještě chvilku, ještě aspoň minimálně jedna nelegrační hláška, počkat, kdo je se mnou, kdo není se mnou. Ty jsi se mnou, ty nejsi se mnou, zemři, oni jsou se mnou, vidíte, jsou se mnou, zemři, jo, ale to, jej, to se mi líbí, když si takhle pomáhají, to je super, já už nejsem touhle dobou úplně černobílý, protože se udělala dost tma. Ty jsi se mnou?
Kde pak ty jsi? Ukáž? No, ale za to je, co požaduju. Jo, každý se po tobě ptá, všem nám děsně chybíš. Jo, tak to ty jsi to ukrát, jo tak. Ne, tak já dám tohleto. Ne. Nejdřív ty knížky. Nevím, jestli bych měl, proč tě zavřeli o klece, jsi určitě vlkodlak. Já ti nevěřím. Já bych si tě nejradši prohlíd. Jo, takže musíme zpátky pro páky, nebo že by tady, jo takhle, a ono mě to určitě zabije, a ty potom budeš mít pré, že jo, jako myši, když kocour odjede. To znamená, počkat, jaký šaty, jenom tyhle, já jsem se lekl, jestli to je nějaká ženská, ona to není ženská, žádné ženské, to nemají, bacha, honem pryč. A teďka, prozraď mi, kde jsou tvoje knížky, tak tě zabiju, srovnám tě se zemí a nechám ty upírat, si z toho pohraju, děkuji ti moc. Slibuji ti, že tě použiju, až dobře. Kde jsou ty knihy? No, povídej! To by se dalo. Dobře, nikdy by na stolik, aby mě nedala zavřít do klece, to až blbý, tečka, to používám často, ale já používám tečka. No, to seš on, ale já potřebuji ty knížky. Ne, já stojím o tvou pomoc, stojím o ní, pojď za mnou. Jdeš za mnou? Jo, jde za mnou. Jo. Super, ale já budu hodný. Já tě nechám jít. Ne. Tato hra je super. Mám fakticky ty dialogy zbožňuju a však ty hlasy to je tak super. A mě si to už rozumím, ale titulky tam stejně máte. Dobře. Takže teď nakonec jsme udělali super skutek a já jsem chtěl nějakou hlášku nakonec. Nevím. Počkejte si do příštího dílu, příště to započneme nějakou hláškou. Tyjo, sakra, ale nemůžu, bych se něco vzpomněl. Tak víte co, ještě kousek jdeme. Ať tam máte nějakou tu hlášku, proč vlastně ne. Protože tady toho limikát asi nebudeme nic z toho. Tebe teda vyberu, protože tebe prostě nemám rád, takže tě obnažím. To je normální, že někoho nemáte rádi, že byste ho nejradši svlékli, to prostě. Tak to v životě chodí. A to byla ta hláška, no to nebyla ta hláška. Ještě kousek jdeme. Tyjo, a co když zatáhnu za špatnou páku? Jsou tady někde nějaký pasti? Tak něco, abych to zkusil klidně. Zatáhnem a honem pryč. Já nic se neje. Tak nic. Dobře, nevadí, pokračujeme dál. Pokračujeme. Já jsem jenom rád, aspoň můžeme pokračovat, nic mě nezabilo. Doufám, že jsme tady nevypustili nějakého mamuta, protože mamuti, to jsou hrozně houževnatý patůrky. Byste se divili a začněte. To je jako nějaký panák. A vy jako do něj jako střílíte jako. A co se mi to jako teďka jako spustilo jako. Vlevo se mi spouští media player. Jo, to jsem si stáhnul, jo pardon, to si musím vypnout. To jsem si koupil ten film, co jsem si stáhnul. Ten je koupenej za SMSku. Ne, pryč, no to nevadí, mnohokrát vám děkuju, počkejte dalšího dílu, díky a čau. Sakra, to bylo jako smusa. Ejhle, to nemám nerad na podobuju. No to nevadí, necháme toho, zavřeme dveře, protože dveře se neotevírají. Minimál, jo, já tam dám cedulku, že se převlékám. To nevadí, necháme toho, takže díky moc a čau.